máš vlastně zase Ešku, viď? No. Miluju pořádnou honičku. Ty mě dostaneš ještě o jednu víc. Je na čase pořádně se do toho opřít. Ach jo. Co pak je? A nic. Co fakt je? Kobiček tě rechtí. Jo. On na tebe není něžnej. Já tady krmím No, pory není, no. vekšový. Kobíčku. Já musel. Co nechceš tady na klípy, jo? Ty vole. Ještě ten heal, ne, s tím jsem nepočítal. Teď mi utekla creepa. Mám vytáhnout klobouku králíka. Je, ne, na druhou stranu jsem měl střelit. Ty tam nemáš damage, Dané? Mám? To teď vidím, že se žereš sušenky. Tak sušenky jsou ale jako v dalším stromu. No ale tam máš i damage, že když jsi sám, že máš o několik procent větší damage. Víš? Mám vytáhnout klobouku králíka. Ah, shit. Cedar má jak vyšla. Hm. A Co? To nebylo jasný, kam půjdeš. Jsem objevil ten heal. Je to úplně jasný, že půjdeš hnedka pro něj. Tak co už si naklepal? jo, dvakrát. Pořádně se do toho opřít. A koukám, teďka máš Ašku, tak to je jasný win. No to To určitě je ne. šampion, za kterého máš 5000 her, to prostě nemůžeš prohrát už ani. Jako předtím jsem si zkusil Gina a jako není špatný. Tak proti Pavlíně Já? měl asi jenom štěstí. Tak OK. Taky mám heal, víš to? No ano. A to ještě tu bariéru se ani nepoužil. Tak to asi vypneme, půjdeme ze síke na 5. Jo, vypnu to. Bambus jde s náma? Ale když chvilku počkáte. Bambus se jitra nemusí No práce. tak to A seriál. je ještě u maminky. Takže A Stein už se nepřipojil, jo? Stein Ne. už nepřišel. Ale to je škoda, jsem se ještě něco zeptat. Já Šajze. tady dohrávám hodko. Já už jsem taky dost dlouho nehrál. To váha kurva Jsem si dlouho. nechala doma. Ty ta Pavlína tady není, tak to mám asi rozbít bez ní, nebo já nevím. To hned vypla určitě. Nebo teď na mě vyšle účko zdále. to vyplo. A teď jo, v pohodě, teď jsem to vyhypu už. Prostě dodžela, že jo? Si moc naplácával.